Ahoj, zdravím vás s dalším dílem podcastu Tupý hrany. Dneska zase tradičně se mnou s Tomášem Kroškem a s Šimonem Bartíkem. Ahoj, zdravím všechny posluchače. A ve studiu vítáme Tondu Jelínka. Ahoj Toníku. Ahoj kluci. A ahoj, zdravím Tondo. Taky všechny posluchače téhle rozhlasové relace. Tupý hrany. Tonda je politický geograf ve výslužbě, jak sám uvedl. I když ta služba nikdy nenastala, tak je vystudovaným politickým geografem a současně je to lovec nejen levných letenek a zařizovač letenek nejednomu freeskierovi, třeba nám a dalším lyžařům. Zároveň je to velký cestovatel, který dlouho nechtěl přijít, protože nemá chlubení rád, ale my si myslíme, že má co nabídnout a uvidíme, kam nás tenhle ten rozhovor zavane. Přesně tak, navíc na Spotify nám teďkon přidělili kategorii kromě sportu i outdoor a ty seš takový outdoorovej týpek, ne? Ne, je to jasný, kluci. Mám tady v předsíně odloženou krosnu s hamakou, všechno maskáčový, abych byl totálně invisible. Proč jsi nepřišel v rejoiskách? To, tak přece jenom bylo pršelo, bylo trošku mokro, jsme sem dojeli, takže musel jsem se přelíknout, sedět tady teďka 2-3 hodinky v rejoiskových kalhotách. Kamaráde, to je ona stydnutí, močuje mě chýř, znáš to. Nicméně přesně jak Kroča zmiňoval, že si nejednomu freeskierovi zařizoval letenky. Jedním z těch freeskierů jsem i já. A já jsem, teďkon to bude poprvé, co nám nepřinese host něco, ale já dám hostovi, protože já tady mám pro tebe brejle, který jsem ti řekl, že ti dám za ty tvoje služby všechny. Ta, takže Tondo, tady máš i vidíš, takhle je to tady napsaný. Zrovna brejle jsem si dlouho přál. Tak, okay, tady máš rychlý brejle, který se ti prostě bude hodit ke svegu. Můžeš tady v nich strávit vlastně celý podcast. A nemusíš. Ty krása. Jsou úplně 3D kluci. Já teď vidím Kroču úplně tak prostorově. Že jsme byli 2D předtím, jo. Paráda, to jo. Teď jenom kde mám to pivo, jsou nějaký tmavý. Já bych teda rád upozornil, že Tondův květnatý slovník je věc, která ho zdobí. A to je taky jeden z důvodů, proč jsme si ho pozvali už několikrát, než to přijmul, protože to smrdí kvantem zábavy dneska. Je to tak. A celou tu zábavu si můžete poslechnout na herohero.co/tupihrany, kde nás můžete pár klikama podpořit a poslechnout si spoustu super otázek od našich heráků. A Tonda tam bude ještě vtipnější, že jo? Že jsi říkal, že tam bude ještě vtipnější. Samozřejmě, jestli teďka půjdeme na 120%, tak za paywallem to bude k nezaplacení. No ale zaplaťte, jako jo, to zase. nebo se nedoplatí tvoje děcka, že jo? To je možná historicky nejdelší úvod takovýhle keců. Ale plynulej. Jo, to je příjemný. Ale odkud ses vrátil teďka? Říkali jsme, že cestuješ hodně, tak kdy jsi naposledy byl? Dneska jsem přijel z Budějovického, pršelo, tak naštěstí jsem nemusel metrem, Petro bylo narvaný hrozně, ale kolega mě hodil do centra. A pak jsem, tam jsem se stuknul s Kročou a pak jsme šli do metra, ale můstek dneska nezatopený, že jo? Víte, jak to vypadá na můstku, když pořádně sprchne. Já tak na gumáky. Ale když teda se přesunem někam dál, než teda za hranice Prahy, tak před týdnem jsem přiletěl ze střední Asie, z Tádžikistánu, kde jsem byl na takovém turistickém puťáku. A vyvez se mámu někam na výlet, dlouho si přála vyrazit do střední Asie, protože ten region je fascinoval, zajímal. A táta jí dal košem, že ho to nebaví. Že už má své nacestováno, tak jsem ji překvapil, jak takovým kulatějším narozeninám jsem jí dal hezký dárek a ukázal jsem jí kus světa. Máš rád překvapení, protože ty si zároveň, jak jsem koukal na tvém Instagramu, že si překvapil i dědu svýho takhle třeba tripem na Bayern Mnichov, na fotbálek, že jo, tak no, překvapuješ tak rád lidi takhle cestováním a outdoorem. Outdoorem. Že by přišel, indoorem. Že by přišel v těch rejoiskách, kde mu, že by valili oči. Co jsi to zase prome, ty kruku. Ne, ale tak mně přijde, že je to takovej krásný dárek, když v rodině někdo něco slaví, jsou to třeba nějaký významnější, ne třeba narozeniny, tak ho ten společně strávený čas s někým blízkým, si myslím, má tu největší hodnotu. Víš co, co budeš dneska kupovat rodičům nebo třeba dědovi, to, co už ve světě něco zažil, nebo má něco odžit, to nějaký materiální frk, nebo prostě to, co někde odloží, tak to je úplně podle mě zbytečný a bezcenný, ale zatímco ten strávený čas. Nějaký zážitek, něco tak. Sorry, no. Děda třeba fanoušek Bayernu, fanoušek fotbalu obecně, že jo, tak ní na fotbal v zahraničí nebyl,
tak Bayern dají se docela jednoduše sehnat jístky, nebo není to tak obtížné, není to tak daleko, dojedeš tam Károvo, totiž to za den, nemusíte nikde nocovat, což třeba děda už jako by nerad někde nocoval mimo svoji komfortní zónu, že bychom to s ním zapíchli v parku. V té hamace, jak se zmiňoval. A jo, lehce zaklonit, up, a seš tam. Ten úplně v kříži tady trošku, ty. Ne, tak zkrátka, jako jsem tam někoho zrovna takhle někam vyvezu, byl lidi se cítí komfortně, když jdu s někým, kdo už jako někde se byl podívat, vej, tak sami by třeba nejeli, a to je o tom jako vyzkoušet si to, jet s někým, uvidí, že to není žádná vysoká škola a třeba zbohráš nějaký mantinel a předsudek taky. To je tak hezky řečený, to je úplně, se tady prodal teďka jako takovej ten hodný klučina, to je dobrý. Tak on asi je. To je, samozřejmě to nic. Tak jako kdybych do portfolia, tak to někdy vystříhnete, že jo, dáme to do nějaký kurzy cestování. No, abych to taky zmonetizoval, když můžete monetizovat vy. Přesně, tak už může každý. Hele, a v kolika zemích jsi třeba byl? Máš to spočítaný? Nebo? Hele, spočítaný to nemám, je to něco kolem 90, nebo přes 90, přesný číslo teďka nevím. Ale říkám, nejsou to Pokémoni, že jo, ve světě, abys musel jako pozbírat všechny. Jsou tací lidé, ale. No, jsou právě, třeba jako dneska, no v dnešní době člověk sleduje něco taky na internetech, že jo, na Instagramech, tak vidí spoustu nějakých lidí, jako co se honí za nějakýma číslama, pak flexej, ten rok jsem udělal 40 zemí a byl jsem tamhle zámla. Ale já si myslím, že je to spíš o tom ty země poznat, ty země jako navštívit, nějaký čas tam strávit. Není to o tom udělat si fajfku, že jsem prostě někde byl jsem tam dva dny, nemám absolutně možnost si o té zemi udělat nějaký relevantní obrázek, nebo a jako... se škrábat mapu, že jo? Prožít to, jo? Přestoupil si v Pekingu, tam na dvě hodiny na přestupu, ale už máš zatřenou celou jasný. Čínu. A tak jako neříkám taky, že jsem všechny ty země, že jsem poctivě projel, že jo, tak taky jsou nějaký místa, kde jsi prostě byl dva, tři dny, třeba New York, Amerika, jsi tam na hokej, že jo, na otočku, tak jako... To bylo to gro, neřekl bys, že to máš procestovaný, že? Ale jako většinou těch zemí, kam člověk jak sám snaží strávit nějaký další čas, aby nasál tu atmosféru, aby prostě zjistil, jak se tam trošku těm lidem žije, nebo jaký tam jsou životní podmínky, jak tam obecně ta společnost třeba funguje, a potom ti to odevře nějaký obzory, nebo zase rozšíří nějaký přemýšlení, takže si myslím, že to není o tom nazbírat těch zemí co nejvíc, ale skutečně mít ty nějaký zážitky. A jako byť to číslo pak jako je nějaký, že bych si mohl dát nějakou tady interní výzvu, že třeba navštím 100 zemí dřív, než budu plešatý, nebo něco takového. To bude hraná, ale... něco takového, ale to tupá hrana. Plešatá hrana. To je pravda, to je ještě plešatá jako potom, to. Plovoucí hrana taková. Ne, takže asi takhle, no, něco jsem projel, ale... Zase to, jak přesně zříkal, jako člověk sice něco projel, ale nemá potřebu, jako, nebo nemám ten pocit, že bych byl nějakým etalonem z cestovalosti a že bych potřeboval se stavit do role všeználka, který každému se všim poradí a všude řekne, jak to bylo a ovšem ví nejvíc, to tak rozhodně není, to si myslím. Mně možná přijde, že tě do téhle role tak nějak stavíme všichni v naší partě, ať už školní nebo lidí, co tě v mém okolí znají, tak tě tak jakoby, já tě tak docela vnímám takovýho jako suverénně nejcestovanějšího člověka. Ale těžký úděl. Jenže pak si myslím, že víš co, máš jako, tak my jsme okolo spoustu kamarádů, člověk se pohybuje v nějaký komunitě třeba, co právě cestou hodně a tak dále, ale většinou člověk vidí, že tyhle lidi, kteří jako ve světě něco zažili, tak častokrát nemají potřebu s tím, já nevím, exhibovat a dělat jakoby strašně moc nějakýho flexa, nebo jako to prostě spoustu nějakých veřejných, no, protože jste mě už pětkrát nominovali a když jsi mi teďka psal, potřebujeme urgentně vytrhnout trn z paty, tak jsem teda říkal, tak já teda už dorazím. No, no a tak, my jsme jako samozřejmě dlouho usilovali, to uznávám, protože přece jenom jako si myslím, že máš co říct. Tak já doufám, že teďka všichni, kdo nás sledují, že to pošlou babičkám, dědečkům, kteří jako třeba sami nemůžou cestovat, tak aby se o cestování se aspoň poslechli jako zprostředkovaně, abych vám dovést nějaký ty čísla taky, že když vás to stálo takový úsilí, mě jsem dostal do tohohle horkého křesla. Ale já jsem zmiňoval, že seš politický geograf vystudovaný, ale tak jako obecně geograf, těch předmětů jsme spolu měli spoustu. A mě teďka jako vlastně napadlo něco, co jsme spolu podle mě třeba ani nikdy nějak neřešili. Já myslím, že se člověk, který si jako hodně uvědomuje problémy současnosti, tak jak si třeba sám před sebou trochu obhajuješ to, že vlastně jako to lítání není úplně ekologická věc. A zároveň to jako, na komoru. Já vím, jako, že je hrozně těžký pro někoho, který jako tak rád cestuje a zároveň s těma letenkama dělá, takže je dost jednoduše u zdroje. Tak si jakoby, jak třeba ty to vnímáš sám? Hele, mohl bych se tady pouštět jako
do spousty argumentačních rovin, které by byly proti samozřejmě. To bychom tady seděli asi do půlnoce, fakt bych musel jako ten stan využít potom, co mám v té předsíni. Ale to asi není účelem, hele, spíš jaký na to mám já názor, jo. Asi takové... Jsi nečekal, víš, tady to, mě to napadlo až tady. Já asi takové, jakože nad tím na denní bázi vůbec nepřemýšlím, jakože... Jo. Jako vím, že třeba, OK, jsou nějaký ekologičtější způsob dopravy, samozřejmě, když pak člověk má možnost, co mi přijde třeba logický, ve Francii hodně zavádějí, snaží se eliminovat domestik jako domácí dopravu, aby se nelítalo mezi Paříží a Bordeaux, mezi Paříží a Lyonem. Mají tam rychlé mašiny, ty to vyfrčejí třeba za 3-4 hodiny tu trať, takže jako je tam ta alternativa, to mi přijde jako smysluplný. Nicméně v dnešním globalizovaném světě, který je tak strašně rychlej a tak strašně jakoby je tady tlak na nějaký jako fyzický třeba přesuny, protože jako samotný cestování, jako nějaký ležer, nějaký výletnický cestování rozhodně netvoří majoritu právě v letecký dopravě, takže si myslím, že hold nějak je to dneska nastavený a kdo já jsem, abych říkal komu, kdo má co dělat, nebo jak má lítat, nebo nemá lítat, nebo jak se má dopravovat, prostě hele, že v nějaký společnosti, která nějak funguje a já tady nebudu otáčet země koulí. Chápu. Nesoudím, protože only God can judge me. Si to představ tady tím komiksancem na předloktí. Bylo krásný. Ale zároveň, ale jsi jako full time zaměstnaný člověk, který se těma letenkama živí. Můžeme říct, že jsi jeden z pilířů Zaleci.cz, což spousta lidí, kteří testují, znají. A jak se ti to vlastně jako daří kloubit s tím zaměstnáním, to cestování? Jak to máte nastavený? No, jak to máme nastavený? Máme to nastavený tak, že jsem hodně ve světě. No? Během toho roku. Já spíš jako je to takový, že asi bych nejako zaměstnaný, že spíš jako jsme banda freelancerů, nebo jako lidi, kteří dělají na sebe. Samozřejmě máme nějaké interní pravidla jako v jobsu, ale není to nějaký hrot. Máme docela benevolentní jako možnosti dovolení nebo nějakých výletů a tím pádem vlastně ta agenda, kterou já dělám, že hodně spravuju právě ten jako online projekt Zaleci a neřeším vyloženě letenkářství, co řeší kolegové na denní bázi, že by člověk vyloženě fakt komunikoval s těma klientama každý den ve dne v noci, tak mi to dává jistou flexibilitu, takže prostě během toho roku často pracuju někde z ciziny. Nejsem vázaný jenom tady na tu Prahu, takže z toho roku prostě jen třeba 4 měsíce je člověk někdy v Peru a pak je tady to zbytek, je tady v České kotlině, ale na druhou stranu zas musím říct, že má to i něco do své makat občas kanclu, nejenom ze světa nebo z home office, protože prostě zkrátka všechny věci ze světa nevyřešíš, není to efektivní, ať už komunikace s nějakýma kolegama nebo nějaký schůzky zkrátka musíš řešit v offline světě, nejenom v onlineu, takže jako má to pro a proti, ale jako jsem rád za to, že takhle můžeme fungovat, že jo? Protože tě se otvírá nějaký vrátka možnosti trávit ten čas ve světě což a poznáváním, což jak jsem říkal, tak mám rád a baví mě to. Z toho, co jsem tak vypozoroval ze sociálních sítí právě Zaleci.cz, můžeme udělat lehkou reklamu, tak... Zaleci.cz. Zaleci.cz. Nejlevnější letenky na trhu. Každodenní typy na levný letenky, přijďte k nám na Zaleci.cz. Ty jsi to měl dobře, víš? No. To jsi připravil, dneska to já poznám. To jsi říkal před zrcadlem, ale mě ještě s tím prstem. Takhle. Proto se ptal, na kterou kameru mám ukazovat. Jasně, kam mám koukat. No, tak to dám na schvál z té druhé, na kterou si nekoukal. Říkal, že jsi byl teďka na nějakém filmu, který byl plný product placementu, tak tady nějaké taky můžeme udělat, ne? Pojďme na něj, no. Nejlepší byl v Praze Braníček. co jsem tím chtěl říct, že právě z toho, co sleduju, tak mi přijde, máte super příspěvky, které jsou vždycky jakoby s nějakým příběhem, je to takový jako vždycky něco navíc. A přijde mi, že ty lidi, se kterýma tam děláš, asi jsou na tom dost podobně v tom, že prostě mají rádi cestování, ne? Že to vypadá jako takový fajn kolektiv. Nebo to je jenom taková, takový pozlátko. Takže já jsem jediný v pohodě, proto to musím dělat. Jasně, že jsme banda jako stejně nalezených lidí. Že i cestujete spolu, ne? Jinak by to ani nemohl fungovat. No hele, jako poslední dobou už to možný je. Dřív to možný nebylo. Když jsme jakoby začínali, co už nějakých 8 vlastně samotný brand, asi 12 let zpátky, kdy v tom lítám taky, tak to nějakých 8-9 let. Takže... Takhle se bavíte, co? Vždycky v kanceláři.
Aerohumor. Ne, takže jako dřív to nešlo, protože zkrátka nebyla tam nějaká zastupitelnost a ne vždycky prostě seš v online světě, že jo, ne vždycky seš na signálu, prostě zapadneš někde do Amazony, do Prahy na 2 týdny, pak lásíš v Nepálu někde po horách, ty internety tam prostě nejsou. Takže v době, kdy nás bylo jako málo, dlouho jsme byli 3 v těch začátcích, takže to jsme měli limit, že může být tam někdo prostě na výletě. Jinak by to nefungovalo, jinak by nám to spadlo na hlavu. Pak jako jsme se trošku rozrostli, ale furt to bylo takový, že ty agendy bylo čím dál tím víc zase, že ruku v ruce, jako jak náš početní stav rostl, tak rostl počet práce, takže furt jako jsme se drželi tady tohoto pravidla. Pak přišel covid, ten nás jako trošku zabrzdil, takže zase měl možnost vyletět, mohli jsme vyletět skoro všichni někam, že? Protože nebyla žádná práce. Protože nebylo co dělat, ale jako v post-covidový době teďka, když to tak nazvu, jak třeba poslední 3 roky, ta dynamika toho trhu je vlastně celkový zotavení, je strašně jako turbulentní. Strašně, strašně nahoru to všechno frčí a hodně jsme se rozrostli, teďka už nás je 11 v ofisu. Trošku jsme taky rozšířili jako nějaký pole působnosti, čemu se věnujeme a i ten počet už teda teďka umožňuje to, jako že můžeme někam jít třeba ve 2 lidech s nějakým kolegou, se kterým člověk nalazený na nějaký stejný vlně, chce navštívit nějakou dobrodružnější destinace, tak nemusí lovit ve vodách kamarádů. Petra Tomášově jsem tady psal tolikrát a tolikrát mi dal kožem. To pak už jsme ale něco zažili. Ale tak jo, k tomu se třeba pak dostaneme, že? Ale já už můžeš jelit s někým kámošem jako z práce a ten kolik toho v pohodě, takže toho se určitě nezdráhám a nebojím. Určitě takový cesty brzo přijdou. A říkáš, že se vaše pole působnosti jako rozšiřuje, tak co třeba zajímavého jste schopný zařídit, kromě toho, že se tě ozve prostě rodinka, že chce někam letět? Tak... Hele, vlastně dneska už máme ten business rozděl do nějakých 3 sekcí. Jedna je právě ten online, co možná lidi znají, vlastně webové stránky, kam dáváme nějaký tepnální letenky, radíme lidem s nějakými cestovatelskými dotazama, hledáme letenky, když mají prostě nějakou potřebu, nevědí se s tím rady, takže spíš taková služba pro lidi. Je to forma. Já vždycky nevím. Je to jednak forma blogu, ale jako důležitý třeba zmínit, jakože u nás si můžeš koupit standardní letenky, nejde to jenom o tom, že bys u nás mohl koupit ty nejlevnější nebo nějaký ty akční letenky, na který explicitně upozorníme, ale můžeš si nás koupit prakticky jakoukoliv letenku jako v jedémkoliv vyhledávači. Takže samozřejmě je dobrý, aby lidi kupovali u nás, protože se myslím, že... To nebo marketingové okénko. Protože se jim dostali toho nejlepšího supportu ode mě, že jo. Ne, pak máme to jako druhá ta... Za tenhle díl bychom měli dostat nějaký letenky zadarmo, to jde asi. Druhá myslím, že už jsme dostali nějaký typy tyhle letenkářský. Jaká druhá sekce jsou vlastně... Je to letenkářství samotný to gro, že vlastně řešíme optimalizaci nějakých cest do světa jako pro firmy, zajišťujeme dopravu třeba na různý eventy. Takže to jsou nějaké kulturní události, třeba to vlastně už předloni jsme řešili kompletní expedici na Colors, jakoby všechny ty hlavní umělce, co jsme tam dotahovali ze světa v nějaký eventy pro firmy, v typu někdo řekne, firmě se dařilo, letíme na Sardinii, vezmeme sebou se všech 200 lidí, kompletně jim to zařídíme jako od A do Z, nebo do ten přes ubytování. To se firmě docela dost daří, když vezmou 200 lidí na Sardinii. Až to jsou nějaký banky, tak těm jo, se teďka jasný. Dařilo, veď poslední roky. Až taky jsou úrokový sazby a už to lítá. A taky na sportovní eventy, jako řešíme hodně letenky, vlastně na míru. Zkrátka prostě kdokoliv, kam se potřebuje dostat, je to v nějakém třeba větším netradičním počtu, tak se nás může obrátit a my mu s tím pomůžeme. A taky vlastně jsem nezmínil teďka v době post-covidový se nám hodně rozdělil vlastně B2B segment, že dodáváme vlastně letenky spoustě třeba menším cestovkám tady v České republice. Někdo se specializuje plásnu třeba na nějaký karibský ostrov nebo třeba na Nepál, má tam pravidelný turnusy, co 2 týdny mu tam jezdí třeba 15-20 lidí s nějakým průvodcem, ale řeší tu destinaci, jsou na to odborníci a letenky si berou od nás zkrátka, že to nechají profíkům, oni jsou pro víc na destinace, my jsme pro víc na letenky a dochází tam k nějaký fuzi. Hezký. Easy. A třetí věc, ke který se teďka dostanu, tak to je vlastně projekt Airbakers, který máme teďka čerstvě nově a tam jsme schopni naplánovat prakticky jakoukoliv píčovinu, co si člověk domyslí. Co to znamená? A jsou to jako velké cesty s nějakýma velkýma rozpočtama do netradičních destinací. Řeknu, napadne tě, že chceš splavit Amazonku, chceš doletět do Peru, chceš přejít pozemní hranice do Brazílie a pak chceš prostě 300 km plout na Amazonce na dřevěném voru. My ti to zajistíme. I ten vor. Tam poletí a sluče. Máme tam, prostě máme tam nějaký lokální kontakty, který právě jakoby tohle s tou udělají. Nebo a to jako reálně jste řešili třeba? Jo, chceš letět do Mongolska, chceš poradku z Mongolska na koni, zařídíme ti prostě všechno, abys nejel sám, abys tam měl nějakýho
když se například... Že zařídíš kamaráda prostě. Přítelkyně třeba není koňařka zrovna, že jo, takže s koněma se netykáš. Takže zařídíme všechno vlastně takhle. Že to jsou spíš takový fakt hodně, hodně krejčovský cesty, už jako, který vyžadují nějaký znalosti toho prostředí, nějakou síť kontaktu třeba na místě. Jsou to jako hodně neortodoxní věci, které vyžadují jako hodně důkladnou přípravu, aby ten člověk potom na místě už se měl jako v bavonce. Často je to třeba pro lidi, kteří nemají čas vlastně plánovat se vlastní cesty, řešejí vysoký biznis v jiných sektorech a nechají se všechno prostě udělat na klíč. Zároveň ty lidi pak jsou velice nároční zase na nějakou kvalitu těch služeb, takže to je potom ruku v ruce s tou kvalitou, kterou my jim doručíme. Máte nějaký stěžovatele notorický? A notorický stěžovatel, tak vždycky se najde jednorázový stěžovatel. Vždycky se najde někdo, kdo třeba s něčím může být nespokojený, protože když spolupracuješ jako externě se spoustu nějakých dodavatelů, tak se ti prostě něco vykryplit někde může. Ty za to nemusí být odpovědný, ale ve finále to padá na hlavu potom tobě, ale tak musíš být natolik jako kreativní, abys tu danou situaci prostě vyřešil. Třeba nevím, třeba 2-3 měsíce zpátky jsme zajišťovali v nějakým klientům cestu na Galapágy z Ekvádoru a den předtím tam schořila loď, která jako tam měla jezdit, že jo. Mezi těmi ostrovami, nevím přesně, jestli to bylo mezi pevným loďem ostrovem, to není podstatný, ale a teď poraď se s tím, jako mají tam naplánovaný nějaký program a co, že jo. Nová loď tam nepřijede ze dne na den, tak to musí nějak operativně řešit, jako cumbaj špíl. Cumbaj špíl. Já myslím, že bychom mohli teda zavřít tady komerční okénko. To bylo dost dlouhý. Teda, bylo, ale tak jako zasloužil si tak to. Tak to tak vystřihne. Ne, v pohodě. Komerční okénko, doufám, že jste přežili. Nebudu se cítit tak blbě, až ti zase budu psát příště o letenk. Ale já se zase vrátím k tomu, že jsem zmínil, že jsi politický geograf a člověk, který si určitě uvědomuje poměry v těch daných zemích. Zároveň si říkal, že jsi teďka vrátil ze Střední Asie, což jsou všechno postsovětské země. Jak tam třeba teďka fungují nějaké jako nálady vzhledem k tomu, co Rusko provádí na Ukrajině a tak, tak dokážeš to vlastně třeba zaznamenat vůbec tady v této oblasti, protože přece jenom je to daleko už. Ale tak na první pohled to jako nějak nepoznáš, samozřejmě ty země jsou velký, jsou tam taky, bych řekl, kosmopolitní města, tím spíš dneska, když jako snad kromě Tádžiku, ten Kyrgyz, Kazach, Uzbek, všude se domluvíš poměrně plně rusky, protože ta starší generace ještě měla tehdy ruštinu ve škole za Sajuzu, takže jako nepoznáš na první pohled rozdíl, kde je třeba lokál, kdyby vzpomenul od nějaký etnicity nebo takových věcí, protože všichni mluví rusky na ulici, nebo mají samozřejmě vlastní jazyky, ale zkrátka ruštinu ovládají taky. Minimálně jako sekundární jazyk, takže tohle to nepoznáš. Ale když se na to zeptáš těch lidí, tak oni ti pověděj, že jo, jaký mají třeba názor. Tak teď chceš vědět, jaký mají názor. Protože ty vypadáš jako třeba... týpek, který se na to zeptá. No, tak třeba s taxikářem se o tom dobře když nekecá, že jo, protože vždycky takové se ptáš, odkud seš, tak vzájemně si něco řeknete a teď jako o čem se máš bavit, vej, tak jako teď vyložíš karty na stůl. Než viděl jsem tady hodně Rusáků ve městě, to, o čem to je způsobený. Tak jako oni něco se rozpovídá, jako je vidět nárůst třeba v Kazachu, v těch větších městech Astana, Almaty, i v Biškeku, v Kyrgyzstánu, jakože tam je víc jako Rusů, kteří tam odešli, ty taxikáři, co jsem se bavil, tak mi třeba potvrzovali, že tam těch Rusů je víc a spíš jako to říkali, abych to řekl, s nějakou legrací, jakože jsem vysmíval, že museli utíct jako před mobilizací, jakože chápou, ale že jsem tam seděl takové, jakože že jste museli utíct, protože tam vyvádíte hrozný píčoviny, teda, jo, že? Jo. A taky vlastně říkali, že jich tam je, jak jsem tady říkal, že jich tam je hodně a teď jsem vlastně chtěl říct něco chytrýho, hrozně, co ještě mi říkal, jako jsem to zapomněl. Řekni cokoliv, to jedno, mi to... já nevím, co mi říkal, že se mám dát ty, jaký se mám dát dobrý jídlo tam, že? A zase tak dobrý nebylo, no, tak to můžem skipnout, jako těch lidí, těch lidí, že tam je dost, ale jo zkrátka to, jakože jsou proti Rusku ve směs náhledu, jsem chtěl říct, že byť to třeba řekl na rovinu, tak zkrátka z těch nějakých sdělení, co říkali, takže s tím nesouhlasil a člověk se vlastně nediví, protože když vidíš jako expanzivní choutky jako Ruska, nebo posloucháš, že jo, nějaký to je, poslouchal nějaký projevy současného cara tam, který jako něco říkal, tak to bylo takový, že on chce obnovit to Velkorusko, nebo jakože označil jako rozpad Sajuzu za největší geopolitickou jako chybu 20. století. Takže jasný, že když ví, co se děje na západě, tak jakože kdyby se jim tam v nějaký míře povedlo, tak proč jak on by to chapadlo neroztáhnul, taky, tak na to východě, jakože to je naprosto logický. Spíš si myslím, že ještě odbočím jako geopoliticky, že dneska tady ten region se dostává víc do područí Číny, že Čína vidí vlastně, že to Rusko slábne, že už tam nemá takový vliv,
zároveň jako on je tím druhým geopolitickým velkým hráčem, jako v jehož blízkosti tyhle země jsou, ten středoazijský region. Takže třeba Čína tam hodně investuje, v Kyrgyzstánu staví vodní elektrárny, v Kazachstánu teďka loni zrušili bezvízový styk pro Číňany, takže je to vidět na rozvoj turismu, jakože tam je strašně moc Číňanů, co tam jezdí na výlety na Čumendu, že jo. Takže si myslím, jakože postupně se dostanu jako víc do područí té Číny, že tam nastane odklon od toho. To je asi dost podobný, jak jsme se vlastně bavili, že jo, s Martinem Lužickým o té Africe, že vlastně Číňani se tam jakoby těm místním chudým trošku odprezentují, jako že jim jdou pomoct, ale ve finále se tam prostě ukrojují ty nejbohatší oblasti s nerostným bohatstvím a tak. A pak, jo, ale tak ten scénář vlastně jako bude asi dost podobný. Tenhle ty země má jednu výhodu, že už jsou trošku rozvinutější, jakože když budeme jako brát paušálně nějaký jako země v subsaharské Africe, tak tam jako fakt ta infrastruktura není a taky chtějí tam často klíčová vzdělanost na spoustě důležitých míst, tady to tam ty Číňani dovezou a pak jako se s ním paktujou, ale to vlastně já jsem Martinu v podcastu taky slyšel, takže to tady vesměs poměrně jako trefně shrnul on, takže to nemá smysl tak opakovat. Spíš střední Asie si myslím, jako, že to bude zase hodně biznesově orientovaná spolupráce. Nebude to vložit takový vytěžování, jako se děje v té Africe, jakože tam prostě Číni jsou prostě nevodoví kolonizátoři. Jakože ve spoustě afrických zemí jsem taky byla tu zkušenost, jako co tady měl interpretoval Martin, může mě potvrdit, jakože to se prostě zakládá na realitě a co předtím dělali Evropani, respektive jaká tam averze vůči západu obecně, třeba včetně USA, tak prostě tam nastupuje Čína. Nebo i v nějakých místech, třeba Rusko-Turecko, to třeba není zas tak jako tak medializovaný, ale třeba Rusko hodně se angažuje v místech, jako kde jsou nějaký nepokoje, kde prostě zkrátka to není úplně bezpečnostně stabilní. Wagnerovu skupinu se všichni znají, takže ta třeba pomohla potlačit povstání ve Středoafrické republice, hodně se angažuje v Mali, v sousední Burkina Faso a trošku jako pikantnost třeba v té Středoafrické republice jako vzdání díku, že vlastně současného prezidenta udrželi u moci. Tak na univerzitě v Bangui, což je tamnější hlavní město, tak zavedli ruštinu jako druhý a třetí vlastně komunikační jazyk oficiální. Jo. Takže tam můžeš mluvit anglicky, francouzsky a rusky, takže úplně největší bizár, že jo. Lidi tam ve prostředku afrických kontinentů, tam budou chtít děngy po tobě, ty až tam přijedeš, že jo. Ale jak třeba vnímáš problémy v těch zemích, kde jsi byl? Je to pro tebe takový jako víc srdeční záležitost tu chvíli? Já si třeba vybavuju, že relativně těsně před invazí Rusáků na Ukrajinu, tak jsme se tam odsaď vrátili a myslím si, že to byla jedna z věcí. A přitom jsme byli jenom v Kyjevě pár dní, co, jako, že proč nás to, nebo mě určitě jako mnohem víc zasáhlo a hodně jsem to prožíval v tu chvíli, tak jak to třeba vnímáš, i když jakoby je to relativně mnohem dál, než třeba tady Ukrajina, kousek od nás. Tam jste letěli s tou Lufthansou. Tam jsme letěli, tam nám Tonda zařizovala tenky samozřejmě. A jsme zase u toho. Ale jasně, že to člověk vnímá intenzivněji, protože jako zkrátka záleží tak, jak dlouho v té zemi seš, jak hodně se s ní nějakým způsobem personifikuješ třeba, protože jako když někde seš další dobu, bydlíš u nějakých místních, tak zkrátka jako nějak přirostou trošku k srdci, někde víc, někde méně zkrátka a už ten jako jejich osud vnímáš nějak intenzivně, třeba, že už to prostě není pro tebe jako abstrakce, že na nějaký baráky spadne bomba nebo něco, tak už jako tě to trošku třeba zabolí, nebo jako snažíš se získat informace z toho místa. Zas na druhou stranu díky tomu, že tam máš nějaký kontakty, tak třeba jako častěji pronikneš hlouběji do jádra toho sporu, nebo dozvíš se o trošku víc, než jako třeba na Nově nebo na Primě, kde prostě malou píčoviny, že jo, spůr dokola. Děláš si nějaký takhle kontakty na cestách, který potom nějakým způsobem udržuješ a díky to člověk, tomu třeba seš jako spíš pobraze. Na to člověk netlačí, že jo, ale tak jako když s někým nějaký čas trávíš, tak ty kontakty se obměníte. Samozřejmě, kdyby se člověk měl kontakt úplně s každým, tak má zahlcený inbox prostě i mrvére, tvé žádost má o to, aby ho dovezl do Evropy, abys mu poslal nějaký kačky, že tam má nějaký super projekt, nebo že má prostě hlad a jako ty víš co, tomu se nevyhneš, jako zkrátka ty lidi jak vnímají ve spoustě tady těch nerozvinutých zemí, jsi pro ně v filozofkách trošku chodící peněženka a nevysvětlíš jim, jako že třeba, byť třeba v té zemi nějakým způsobem participuješ, jako že třeba s různýma neziskovkama jsme působili v Burkině Faso v Ugandě a nějakou dobu tam člověk strávil, jako by ty lidi hůř pochopí vlastně, že tam té komunitě chceš nějakým způsobem pomoct třeba, nebo jako, že jsi tam přijel s nějakým boholibým úmyslem něco postavit třeba, nebo něco vybudovat, ale furt jako to trvá, než oni to pochopí, nebo než jim to dojde vlastně, že ta přidaná hodnota tam k ním teprve dorazí, že spíš tě vnímá jako
teď jsi tady a teď si musíme jako vytěžit co nejvíc, jakoby, a to třeba často neumějí plánovat, jako když to řeknu blbě, jako že žijou tady a teď, ale jako nějaký horizont určitý. A to nemají ani vytetovaný, jako že jo, že žijou tady a teď. Teď a tady. Ale že pro ně jako nějaký horizont plánování hrozně abstraktní věc, takže potom ti píšou se vším, jako mají nějaký problém, obrátí se na to, protože mají tady kontakty na dvě bílý jako hlavy někde z Evropy a mají nějaký problém, tak ti napíšou prostě, jako tohle to se jako děje a proto třeba i tady z toho důvodu, jako si často ty kontakty měš fakt s někým, jenom jako s kým seš někde další dobu, nebo máš jako nějaký pojítko, protože pak by ti posílali ty lidi furt něco, jako na dálku, co s tím, co s tím můžeš, pak je budeš ignorovat a oni z toho budou rozmrzelí, nebo prostě nebudeš ošklivý, když třeba nechceš, jako sekundárně, ale tak hod, takhle to funguje. No. Jsou nějaký místa, na který se bojíš reálně vycestovat, kam bys třeba nejel, kvůli politický situaci, nebo něčemu snažím se vyhýbat Brnu třeba, jako když můžu. To jsme zase tam, že jo? Bože, se tady taky totálně vysmál Brno. A jako bohužel jako přes Brno se jezdí na vídeňské letiště, jako většinou mašinou, že jo? Takže, takže když tam student zastaví, jo, tak radši seš tam schovaný někde vzadu, nevylejzáš. Z Vídně lítám často, takže jako tomu Brno se člověk nevyhne, chtě, že jo? Ale radši se počuráš, než aby vystoupil. Hele, nevím, jako spíš jako vyloženě nějaký místa, kam bych nejel. Spíš si myslím, že asi neexistují ve světě vyložené ošklivý místa, kam by se člověk nechtěl podívat. Naopak si myslím, že místa, které jsou třeba nějakým způsobem jako vnímaný, jak bych to řekl, jako... Jestli jsem to řekl správně, tu otázku. Já jsem nemyslel jako ošklivý nebo takhle, já jsem myslel spíš jako fakt z důvodu, že by se tam bál prostě. Že by se tam bál. Jako mi není to tak dávno, už je to pár let, co jsi mě jako tahal do Afghánistánu, mě se tam zase tolik úplně nechtělo, takže evidentně je to úplně prdele, kam jede. Jako. Ne, ale tak jako ten Afgán jednu dobu byl relativně udařený, to byl zrovna, když jsem tě tam tahal, že jo, tak asi pak všichni známe ty záběry 2 roky zpátky, nebo oni to bylo. Jak vlastně, když jsem zpátky moci dostal zase Taliban, jak to chvilku eskalovalo. Nicméně, ta stránka už se otočila, rok utek a vztahy v afgánské společnosti se poměrně normalizují. Už furt jako dobře nejsou, není to Tajsko, kam by se jezdilo prostě masově, nebo Chorvatsko, že jo? Ale už se tam dá se vyjet. Už jako člověk to sleduje tu situaci, ví jako kde se dostat třeba dobrý víza, že se teďka hodně cestuje přes Pešavár, kde na afgánském jako konzulátu získáš víza tuším za $80. Oproti tomu v Dubaji stojí 400, takže už tam máš jako prostě nějaký rozdíl zkrátka. Teďka se otevřel hraniční přechod nahoře s Uzbekistánem, takže zkrátka ta země se otvírá, respektive dá se do ní vycestovat. A já si myslím, že dřív nebo později jako se tam však taky podívá. To je přesně to gro jako těch destinací, které tě třeba lákají, nebo tebe by mohly lákat, kdyby se sem a mě třeba lákat. Nebo Šimbu by mohly začít lákat taky. Ale že se chceš se pojat někde, kde to je autentický. Kde zkrátka to ještě není nějakým způsobem zkomercionalizovaný, zglobalizovaný, byť samozřejmě těch míst jako na světě strašně moc ubývá, ale kde uvidíš, jak ty lidi žijou vlastně nějakým původním, a zase jako původním, to je zase nebudem tam dělat jako z toho, že se tam rozdělávají. Zase jsme to Brno, že jo. Že se tam rozdělávají oheň křemenem nějakým, viď, nebo jo. Takový to křováce tam taky nejsou. Ale zkrátka, že uvidíš jako tu autenticitu, jak jsem zmínil, si myslím, jako, že to je ta hlavní věc, která mě na těch cestách do těch odlehlejších zemí světa hodně zajímá. Že uvidíš, než, jak se to změní. Třeba hodně často v té Africe právě vidíš, jak se to mění před očima, že člověk porovná, kde byl někde před 10 lety, když mu bylo 18, než někam poprvé vyjel jako do ciziny, tak jak se to prostě otočilo, že teď, když někde seš v tom regionu, takže prostě tam chytrý telefon už prostě dneska má každý, že jo, jako Afričani jedou primárně na flex. Takže, co selfiečkem na tý. Takže prostě mají jeden telefon na selfiečka, když to přeženu druhý, potom na muziku nějaký čínský shit, že jo, zase to jsme tématy udržitelnosti a tak dále, to nemusíme rozebírat, ale hlavně by vypadaly, mají nějaký zlatý řetěz, když mají trošku vatu, jak si koupí Adidasy prostě, nebo Adidasy třeba ne, Lacosty, Vitona a takovýhle věci, ale že pak přijdeš tím domů, tam jim neteče voda. Místo záchodu tam mají díru v zemi, to už nikdo neřeší, protože to nikdo nevidí u ní doma, ale na ulici mají ten flex a prostě vypadá jako z partesu, že jo. Ale ty ses, když už jsme teďka u těch změn, tak ses vlastně taky nachomej k zařizování letenek pro jezdce Dakaru, nebo nevím, jestli jsi to řešil přímo ty za vás, za letci, ale
asi si dokážeme všichni představit, jak to funguje, prostě jste zařídili letenky, ale zároveň se tam jako dokázal jít i podívat, nebo dokázal, měl jsi tu možnost se tam jít podívat. A ta Saúdská Arábie byla dlouho jako vlastně uzavřená země pro západní svět. Tak jak to tam vlastně na tebe dejchlo, tady ta jako vyloženě západňácká zábava uprostřed vlastně uzavřeného muslimského světa, nebo jak se tam protínají tyhle ty dvě kultury? Hele, jako moje první rande se Saudskou proběhlo už rok předtím, protože Saudská se vlastně otevřela světu tuším 2019, nebo na přelomu 2019-2020, začala poprvé udělat turistický víza, jenže pak přišel covid, všechno seknul, takže se tam dostalo strašně málo lidí a jakmile jako by covid odezněl nebo nějaký restrikce pro vstup do té země trošku jako povolili, a tak jsem nelenil, zbal jsem si baťoch, karimatku. Ryžoch se sem tentokrát nechal doma, do pouště nejsou pa nejlepší, že? Maskovací zařízení. A hodil jsem tam, že měsíc jsem jako se toval po Saudský, hodně jsem tam stopoval, pobyl jsem prakticky celý ten arabský polostrov od severu přes západní pobřeží na jih a pak na východ, takže to byla jako velice, velice příjemná a milá zkušenost. No a když už nějakým rokem zajišťujem vlastně ty letadla nebo vlastně transport těch jezdců na Dakar, tak jsem využil letos možnosti, že tam jsem letěl po vlastní osele, na zpátečním letu byly nějaký místa volný, protože samozřejmě ty jezdce prostě vypadávají postupně, že nebo má nějaký nějaký technický problém, že jo, takže potom jsem říkal, hele, je to super možnost, jako podívat se do toho cíle, jak to vypadá, ten bivák a tak dále, tak jako dost mě překvapilo, že v té Saudské je to všechno umělý strašně, jakože je to dělaný asi stejně jako tady ten podcast, hlavně na kameru. Dík. A že lidi koukají. Jsi zmrtý, ale to jo. No tak my se takto můžeme popírat u piva, že jo? A děláme to teďka kvůli těm lidem za videokamerou. No jasně. A stejně je to s tím Dakarem, jakože ty místní... Tak to komerční okýnko tady 15 minut, to už je zapomenutý. Že ty lidi vlastně na to koukají taky bylo, že na YouTube přes tu kameru, přes tu televizi a na tom místě. Ty mi budeš nakládat za to. To jo, asi dobře, co teďka. A tak ty tam na místě to vůbec nevnímá, jakože třeba jsem tam přišel jako člověk, který neměl spojitost s žádným týmem, jakože jsem tam 5-6 dní jakoby stopoval kolem, spal jsem venku a ty jsem řekl, tak se půjdu podívat jako na ten závěrečný ceremoniál. A vůbec mě tam nepustili nejdřív, takže potom jsem tam stopnul nějakého týpka jako Sauda, aby mě tam jako dovez, tak si jsme projeli přes první kontrolu, tak jako to prošlo, pak nás tam někdo vyhlásil, tak jsem se omluval, že teda vystupuju, on se tam otočil a mezi tím já jsem jako vzal druhý směr, než on jel, prošel jsem přes druhou kontrolu v pohodě, pak na mě někdo sice řval ze zadu, jak jsem říkal, neslyším, tak jsem potom pokračoval. No a na vstupu po to pódium jsem vyhrnul košile, mám tady pásek z nějakého festiálu, z jednoho konkrétního festiáku. A to mi sežrali s navijákem a pustili mě tam zkrátka, že jo. Prostě random. Ale jako jinak by se tam prostě nedostal, jakože fakt kdyby řekl, jedu do Saudský na vlastní triko, chci zažít tohle, tak ne, tak to musíš všechno řešit oficiální cestou, musíš jako být v kontaktu s nějakýma týmama. A vlastně jako, že tam nemůžeš reálně přijet jako fanoušek, že tam... No do té pouště můžeš, jenže tam zase musíš půjčit auto, protože ty etapy se jezdí 300 km vlastně ve vnitru v poušti, tam třeš nějakou 4-4, není to úplně prdel se tam dostat. A na tady ten závěrečný ceremoniál, což bych jako řekl, že je dostupný dobře i pro člověka, který tam je trošku jako loukost, nebo je tam spíš punkově a není tam to oficiální cestou, tak tam bych se nedostal. Jako kdybys řekl, hele, jedu sem kvůli nějakému fotbalu, tak zkusíš vyhasnout lístek před stadionem, že jo? Tak je to v pohodě. A teď bych jako jel tam a tam by mi řekli, ne, zůstaneš tady za plotem. A když si vylezeš tam na ten kopec daleko horem, tak můžeš koukat na velkoplošnou obrazovku, kde to je streamovaný, že jo? Tak díky, že jsi přijel. Takže to vlastně jako úplně vytržený od nějakého života místních a tak. Jo, hodně. A třeba jo. I ty místní lidi v tom tady letos se končilo v Damámu, což je na východním pobřeží. A když jsem jako ptal se lidí, kde je vlastně ten areál, kde se to vůbec koná, tak spousta lidí vůbec nevěděl, že se tam něco takového koná. Například bys řekl, je to událost světového významu, nebo minimálně jako z nějakého evropského úhlu pohledu třeba jako prostě to pojem a ty Arabové jako o tom moc zájem nevěj. Spíš zase o to, že se to prostě zaplatili jako všechno, teď se tam koná, jako podmínky tam pro tu rally jsou super, organizačně bych řekl, že to mají zmáknutý taky dobře, nicméně jako ten lokální zájem a ten entuziasmus třeba tý místní populace mi tam schází. A čím si myslíš, že to je, že teďka vlastně jako zrovna Saudská Arábie hodně investuje, ať už třeba teda do toho Dakaru, nebo teďka do fotbalu úplně enormní částky,
je to jako z důvodu toho, aby se zpropagovali před světem, protože to vypadá jako, že to moc nedělají pro ty místní, ale zároveň nevím, jestli to teda je i turisticky atraktivní, pokud se na to nemůžeš jít podívat. Já tak jak Šimba teďka vykopnu tu žílu, že na zahradě, nebo kde to říkal, tak stejný to bylo se stejný to bylo se Saudskou, jako tam prostě do nějaké 40. 50. letního století nebylo nic, pak prostě někdo kopnul do země, zjistil, že tam je ropa a ADE, že jo, ty ropy mají strašně moc, mají prakticky neomezený zdroje v současné době a můžou je investovat ku prospěchu svýmu, no. A investuje. tak jak vidíš teďka. Takže myslíš, jako, že je to fakt reálně fakt jenom pro zábavu té nejbohatší části. Hele, oni se chtějí zviditelnit, chtějí, aby o nich ve světě byl jako dobrý povědomí, o to jim jde, aby měl jako dobrý obrázek a zároveň třeba teďka od roku 2019 tuším je korunní princ Mohammed bin Salman, který jako je mladák, je třeba o pár let starší než my a vidí, že ta Saudská byla hrozně skanzenifikovaná, jako že tam prostě žil jak ve středověku. Když to přeženu podle nějakých jako zákonů, kterými se dodržovaly omezení pro tu společnost a tak dále, byly ohromný. Zatímco oni se chtějí teďka otvírat světu, mají takový projekt, jmenuje se to Vize 2030, čili cílí to k roku 2030, kde by ta Saudská chtěla být daleko otevřenější, chtěla by tam nalákat strašně moc turistů, protože se taky uvědomují ta přicházející generace, že Saudská je závislá na té ropě a kdyby tam nebyla ta ropa, tak jsou prostě úplně nemedlený. Zároveň vidí, že vedle jsou Emiráty, vedle Abu Dhabi, vedle Dubaj, kterým se vlastně s podobným nějakým výchozím kapitálem podařilo vybudovat poměrně zajímavý turistický místa, zkrátka, že se stali magnetem pro jako velkou část nějaký turistický populace, bych řekl, vybudovali města, vybudovali k tomu nějaké návazné návazné vybavení pro ty turisty, nějakou zábavu a tak dále a jezdí tam na dovolenou strašně moc lidí, takže tu ekonomiku diverzifikovali. A to se přesně teďka bude snažit ta Saudská, jakože budou se snažit budovat na západním pobřeží jako velký resorty, aby tam přilákali ty lidi. Teď zakládá novou aerolinku Riyadh Air, která by v roce taky v tom roku 2030 by chtěla konkurovat minimálně Emirates nebo Qatar Airways, tak uvidíme, jestli se s nima třeba brzo někdy taky proletíme, ať už já nebo vy. I když nevím, kam by lítali, jakoby nahory. jako přes Saudskou. teda... Do nějakého mrazáku, že? Dole na jihu, s Jemenem jsou taky hory, no, ale tam se moc neližu asi. nějaký haly, no. Jede to, hele, prachy nejsou problém, to víš teďka s fotbalistama, že jo, jako, kde si koupí, na co ukážou. A koupí si každýho. Ale zároveň... Mohli by možná koupit podcast taky, aby pak by mohla být free verze pro všechny, že jo. kdyby to koupili Saudové nějaký. Tyba, to by mohli, to tak nějakou, nějaký drobásek. By se mohl úplně zrušit paywall, že jo, bylo by to všude streamovaný, byly by všude reklamy normálně na billboardech, že jo. Jo. Měl by to Anastr na drezek, že jo? Hrál to Ronaldo a měl by to píhraný na drezek. No přesně tak. Ale já jsem už zase říkal, že seš politický geograf, ale zároveň ses jako dlouhou dobu věnoval, ať už teda jako studijně, tak myslím, že se tomu věnuješ i tak, že tě to hodně zajímá, muslimský problematice a obecně tomu vývoji vlastně na tom Blízkém východě. Tak jak jsi schopný nějak popsat, jak to vlastně vnímají třeba ty státy mezi sebou, jako třeba ty chudší, jestli vlastně tu Saudskou Arábii vlastně k ní zhlížej a cení, že se tohle děje, nebo jim to naopak jako závidějí a vlastně se ještě mezi sebou šijí se suny tam a jakoby tady to hadují. Hele no, jsou země a jsou země, no. A tohle je zem. A tohle království, asi těžké, to je nejbohatší. Hele, tak jako jsou země, které jsou s tím hodně za dobře, protože Saudi je dotujou. Saudi ty režimy třeba drží, třeba vedle Bahrajn, malý státeček, a ten by se jako bez saudský podpory ani naprdnul. Ten nebylo, že závislý na nich. A třeba Egypt jako velká země, která je, nebo dřív byla částečně demokratická, potom jako co se k moci dostal 2014 generál Sisi a vlastně proved kontrarevoluci tam, tak se ten režim zase utahuje, ale zároveň ten jeho režim je sponzorovaný hodně Saudama, takže Saudi, respektive třeba Katar, který je taky hodně bohatý v sousedství, tak i tyhle ty své finanční zdroje hodně alokují vlastně do zahraničí za účelem toho, aby se tam vytvářely nějaký vlivové struktury a mohly ovlivňovat politiku těch zemí. Že třeba v Egyptě hodně do tu armádu, stojí to na nich. Hodně třeba stavějí madrasy, co jsou náboženské školy, jako i v chudších zemích, třeba v Africe právě, kde skrze ty madrasy, což jako centrum vzdělanosti, nebo zkrátka tam probíhá nějaký základní vzdělávání té populace, ty nejchudší rodiny tam získají, no ty děcka tam získají nějaký základní vzdělání a zároveň už jsou indoktrinovaný vlastně konkrétní... Zajímavý slovo, ne? už jsou
takhle vlastně naváděný od začátku nějakým konkrétním světonázorem a nějakým výkladem toho islámu nebo toho Koránu vlastně od toho konkrétního muftího, který tam v té madrase třeba slouží. Takže vlastně takhle si oni udržou nějakou, nebych to řekl, silovou pozici třeba v zahraničí a tak ty peníze zkrátka využívají, aby vlastně ten svůj vliv i posílali dál, jakože zkrátka Saudská Arábie je lídr jedna mezi arabskýma zeměma. Vlastně když máš nějaký srazy ligy arabských států a tak dále, kam teda patří země nejenom kolem Perského záliva, ale celá severní Afrika, celý Maghreb, tak vlastně ta Saudská je tím lídrem právě jako tady těch zemí, ke kterým všichni vzlížejí a takovým nejsilnějším geopolitickým hráčem. Mm. Zase v opozici potom teda Irán jako nejsilnější vlastně zástupce tý šiitský islámský větve a jako v otevřeném sporu spolu nejsou, ale třeba když si vezmeš konflikt v Jemenu, který probíhá prostě už nějakou dobu, je to jeden jako z nejhorších jako konfliktů, se týče jako podmínek na místě, tam prostě sužuje hladomor, velkou část populace a tak dále, moc se o tom nemluví, protože Jemen je jako neatraktivní země, úplně na periferii, nemá žádný zdroj, žádný bohatství, tak prostě Jemen je všem ukradený, že? No, ale vyrábej tam řemeny, že jo, nebo bíte, to je možné. Takže prostě Jemen nikoho nezajímá, jako tady v tomhle, tam to je asi jako smutný. Tak vlastně v Jemenu to je jako takzvaná in proxy válka, bys dneska řekl, nebo ty asi víš, o čem mluvím, zkrátka, že na území cizího státu si pomocí vlastně podpory dvou lokálních frakcí vlastně proti sobě zbrojej dvě jiné země, které jako nechtějí spojit otevření konfliktu. Jako zkrátka Saudská podpora jednu část povstalců, Irán druhou, a oni se mastějí v tom Jemenu zkrátka, že jo. A je to taková situace, která, na kterou dojíždí právě ty Jemence nejvíc, že jako bohužel. Zažil třeba ty sám na cestách někdy, že ses odstnul v zemi, kde se rozzuřel nějaký konflikt, nebo jenom začal eskalovat, když byl jako docela rád, že už odjíždíš? Ale naštěstí se to asi nestalo. My když jsme byli poprvé někde na vejletě jako mimo Evropu, tak jsme byli v 19. v Burkině Faso. Tou dobou začínal jakoby rozjíždět se malé slušně, respektive jako tam stát Azawad na severu, který chce být trošku nezávislý, do toho nějaký militantní islamisti z Al-Qaidy v severafrickém Maghrebu. Tak vlastně tam toho bylo celá. Začínalo tam eskalovat, my jsme tehdy byli v místech, který bylo, nevím, nějakých 80 km od hranice s tím ale a 50 km byla nárazníková zóna, kam vlastně už se nemohl, pokud tam neměl trvalý bydliště, jakože tam byly checkpointy, kontrolovali tam vyložené doklady, takže tam to bylo takový, jakože furt byl v pohodě, rozhodně bych z toho nedělal žádnou vědu, jakože by se čistý, že ohrožený to vůbec, ale jako cítil nebo vnímal, setkal se s tím, že nějaký jako potenciální nebezpečí není třeba daleko, jako, že se něco jako může stát. Hodně checkpointů teďka bylo na jihu taky tý saudský, jak jsem říkal, že jsme tam projel to loni, tak tam právě se hodně zasřeší ten konflikt s tím Jemenem, kde ta saudská jako velice aktivně participuje na tom konfliktu, to příhraniční pásmo je v horách a ty jemenský povstalci občas na Saudskou pošlou nějakou raketu, cíly primárně na nějaký ropný plošiny, na ropní zařízení, které jsou na tom západním pobřeží Saudské Arábie, no ale jsou to furt Jemenci, ty zbraně jako by jsou dodávány třeba z Iránu, ale prostě nemají nějakou úplně nejlepší jako třeba přesnost nebo datum výroby nejčerstvější, takže občas jim to uletí a trefí to třeba nějaký město, že jo. Tak když jsem tam byl, tak dva týdny předtím to trefilo město Abha, mířilo na přístav, trefil nějaký obchodák, byl tam jako nevím, nějaký mrtví tam zkrátka byli. Takže jako člověk to vnímá, ale jako řekne si, tak hergo, když to trefili tady dva týdny zpátky, tak nebudu tak blbý, aby to trefili dvakrát po sobě, ne? Takže jako vlastně jezdíš tam, kde už ten konflikt byl, že to jakoby musíš včas po konfliktu vyrazit prostě. Tak, musíš u toho přemýšlet, jako musíš se podívat, kde to jiskří, kde už to jiskřilo. Ne, tak to jsem spíš takovýhle legrácky, ale jako zaplať pánu, se člověk jako do jádra nějakého konfliktu nedostal, nebo jako, že by hrozila nějaká vlaže evakuace, jako třeba kdyby byl teďka, kdyby byl v Nigeru, tak jako odletím, že jo, protože to tam začíná pěkně smrdět. Ještě by si mohl dát k dobru legrácku, teda tvými slovy, co se ti stalo v Mauritánii, to sice nebylo válečný, ale já jsem byl na tvojí přednášce v kasárnách Karlín, že to pár let zpátky a bylo to teda docela silná historka, tak to bys nám mohl dát k dobru ještě. Da, v Mauritánii jsme se dostali do šlamastiky. Do šlamastiky. Kdy nám vyplo zdravíčko trošku, no. A jsme jeli předtím podél s kamarádem a podél Gvinejského zálivu. Letěli jsme do Gviny, do hodně města Konakry. Prostě jednosměrná letenka za 3000 z Vídně, jak jsme řekli, ježiš, jedeme okamžitě. A to je přesně taková ta věc, jak člověk se snaží cestovat, jakože nemáš třeba samozřejmě nějaké jako místa, které bys chtěl navštívit, ale pak skočí nějaká pecka do místa, o kterém se jako
jako geograf si ho znal, ale měl se jako hodně abstraktní pojem, co se tam dá dělat, nebo jak tam funguje, a řekneš si to za ty kačky, bych byl hlupá, kdybych tam jel. Tak to koupíš a pak začneš prostě zjišťovat nějaký jako věci, jak to tam funguje nebo nefunguje a tak dále. Jak jsme to projeli, projeli jsme ještě sousední země Senegal, Gambie, kde už jsme předtím byli, tak to jsme vzali šmahem. A dojeli jsme do Mauritánie a tam byl naším cílem jako jeden z nejdelších nákladních vlaků na světě, který transportuje z nitra Sahary, z města Zuerat železnou rudu, nebo respektive popílek, ve kterém je ta železná ruda jako skupenství přepravovaná na pobřeží do přístavu v Nouadhibou, odkud ta železná ruda je potom přepravovaná jako v nákladních lodích prystý Mauritánie. Tam jsme dojeli, tam to bylo jako ještě v pohodě a to bylo jako to highlight toho výletu, že jsme se strašně moc těšili a ráno, když jsme měli jít na ten vlak je dlouhý, měří asi 1,5 km, jsou to nákladní vagony, vy vyskočíte nahoru, ty vagony jsou prostě takhle výsypkou naložený tím prachem železní rudy, nahoru vyskočíte prostě jak největší pankáči, dal jsem to správný slovo. A je to super, a pak vás čeká nějaká 20-hodinová cesta Saharou, vlastně pod čirým nebem, který jsem třeba takhle krásnou hvězdnou oblohu jsem nikde neviděl se, jako bylo v té Mauritánii. Jenže ta naše cesta byla trošku poznamená tím, že nám bylo trošku šoufl. Už když jsme vyráželi, tak jsme trošku blili, nebo nebylo nám moc dobře. Ale rozhodli jsme se, jako, že pojedeme, že další vlak jede za 3 dny a že blejt můžeš všude, víš co, nemusíš blejt jako na zemi šíše, kde se spál, můžeš blejt třeba na vlaku, že jo. Takže jsme jeli, no a nějak nám bylo čím dál tím hůř a vlastně už předtím jsme měli nějaký jako obtíže zdravotní, že se cítil malátnej, měl stránku horečku, bylo to v takových vlnách, jako, ale nevěděli jsme tomu pozornost, jsme se říkali, že jsme jde na stedle, byla klimatizace tady. Taková klasika na cestách, že jo, prostě člověk ofoukne a jen ti dobře, vyleží se z toho. No a tady z toho jsme se úplně nevyleželi rychle, protože když jsme jeli do toho přístavu, tak jsme se skočili z vlaku, no a mě po pár minutách vyply nohy, jakože jsem přestal chodit, že mě už nemohli nic, prostě nemohli mě postavit, jako něk se vevnitř mě se rozmyslel. Tělo. Něco jako na festivalu Rock for Churchill. No, tam ti taky vyplo trošku pohybový aparát. Jo, no, tam se dělali taky jiný věci, věď, ale tam to nebylo náročno se s tou vlakem. Tak zkrátka jsme šli to, až to jsme do špitálu, nebo šli jsme, kamarádi šli, mě tam pak donesli. A tam nás jakoby teda testovali, že už máme hodně rozjetou malárii, že už jako je to dost pokročilá fáze podle nějakých krevních skupenství, ale zase jako v tom byli jsme to v Nouadhibou, jako v druhý největší město Mauritánie, ale do veřejné nemocnice jako prostě nemělo jsme se skoro ani chodit, tam bys prostě tam by tě nevyléčil, ani za týden by ses nedostal na řadu, tam na to čekají fronty. Tak jsme šli nějaký soukromý jako kubánský nemocnice, kterou tam v rámci rozvoj pomoci z Havany odevřeli. Byli tam doktoři, co měli jenom španělsky, takže zase jako legrace, my jsme se po nějaký době už zase jsme trošku francouzsky dávali a zase na nás jenom španělsky, jakoby se španělcům jsme tou dobu moc zkušeností neměli, tak to bylo takový komplikovaný a tak jako jsme pochopili, že maláre, doktor se nás smál, tak jsme se smáli taky. A začala léčba, která probíhala týden, dostávali jsme čtyřikrát denně do zadku prostě takovýhle injekce, jako to byly fakt, fakt nemám rád injekce. Ale oproti tomu, čím ti berou krev, tak to je proti tomu jehlička, jakože to byly fakt jehly úplně brutální, to. No a dobrý, tak jako to zabralo a potom týdnu jsme dostali jakoby status fit to fly, přiletěli jsme sem do Prahy, protože zbytek cesty jsme ještě chtěli stopovat přes Maroko nahoru, přes západní Saharu, to už jako jsme ukončili, protože jsme furt měli horečky 38-39, ale jako už to bylo aspoň pro tu cestu letadlem ready. Už jsi mohl chodit, jo? No, už jsem to rozchodil, přesně na místě jsme měli třeba Mike měl 40,5 prostě jako horečku a tam pak, víš co, jsou 2 hodiny v noci, týpek se tam klepe pod dekama, že má přes 40 horečku a nikoho se tam nemůžeš dovolat, tam jsou 2 sestry, asi 50 lidí, tak se odepneš kapačku. Ještě soukromí. No jasně, si tam odepneš tu kapačku, chodíš tam v tom andělíčko, že ho s holou bílou prdelí. po africkém špitále a voláš tam, halo, halo. A vlastně nikdo nepřichází, že jo. A tak pak jako tam vysvětluješ, že týpek jako, že má zimnici pořádnou a frérka úplně ráno, dobrý. Jak ty máme dojel do rána, ty jo. A jakože teď se stáváme legrace, samozřejmě jako na místě taky nám humor hodně pomáhal, jako nám nebylo úplně dobře, že jo. Ale jako zkrátka nějak jsme to dali a pak jsme se tady dostali na Bulovku, jako do nějakýho, jakoby
pozorovacího programu, kam jsme ještě docházeli 3 měsíce potom, protože jsme museli být pod pravidelným dozorem. No a tam jako, když jsme dali ty lékařské zprávy, tak nám říkali, že jsme to měli jako za 5 minut 12, že přijít třeba o den, o dva později, tak jak jsem říkal, že mě vyply ty nohy, takže třeba další nož by mi mohli vypnout i játra, že to už by bylo trochu skoro na penál. Že bych domů přijel v pytli, no. Tak by tam dali ty rejoisky, tak by to byla paměť, památka. Zabalili ty hamaky, no. No, člověk se z toho dělá legraci, tak jako co jinou ti zbývá, že jo. Jako samozřejmě ještě musím dodat, jako, že my jsme nebrali antimalarika, že když člověk jede takhle někam na díl, tak mám zkušenost zase z jiných destinací, člověk, když mu je šoufl, nebo když jako má nějaké ty příznaky, zajde se do lékárny, nakoupí antimalarika na místě, nadoupuje se těma práškama, že prostě ty první 2-3 dny příznaků bereš 3-násobně, 4-násobné dávky a utlumíš vlastně tu nemoc hnedka v té jako počáteční fázi. Je ti třeba týden špatně, nebo máš nějaký horečky a dostaneš se z toho relativně rychle. Tím, že my jsme vůbec netušili, že to může být ta malária, ještě jsme byli pak jako v horoucích peklech, tak jsme to tady až dva jako neřešili, furt jsme mysleli, jsme nějaký nastydlí a pak nás takhle doběhlo, takže jako zas bych řekl, že OK, trošku podcení z naší strany, ale jako takové život a přináší ti samý poučení, že jo, takže vlastně teďka už vím, jako když budeme někde příště, teďka v lednu chceme jet do Malavy a do Mozambiku to projet, takže když tam je to vlastně taky velice malarická oblast, takže kdybych tam, nedej bože, zase byl napíchaný to nějakým čůrem komářem, tak vím, jak se k tomu postavit, no, jakože hodně se pozorovat a dávat na to bacha, no, protože to fakt nebyla příjemná zkušenost. Já myslím, že těch zkušeností máš ještě spoustu na rozdávání. Myslím si, že to proberem v bonusové části na Hero Hero. zavinač.co/ tupý hrany. Pošle to mailem. Pokud byste teda chtěli poslechnout spoustu dalších historek, můžeme zmínit třeba Tomáše Fausta, který ho asi vytáhnem. Zdravíme Tomáši. Zaplať si Hero Hero, ať víš, co tam o tobě povíme. Když ty asi tušíš, co řekneme. Tak nás můžete podpořit, Tondo, doposlechnout a my asi moc děkujeme Tondovi, že si na nás udělal čas, že se o nás kdykoliv stará, když jsme na těch cestách. A to je samozřejmě kluci, že vy se mi staráte tady, já jsem takhle pohoštěný. Teď je čas vytáhnout tady. Jo, dáme konečně bránu. Dáme bránu a druhou část. My moc děkujeme, že se na nás díváte, že nás posloucháte. Nás to díky tomu pořád baví. A Tondo, doufám, že se ze všech cest vrátíš. Jasně, já bych ještě taky dal doporučení, než kudlete kačky a pošle to tady těm klukům, když se na ně podívejte, ty si to zasloužej. Kdo jiný než oni? Chcete to snad poslat Michalovi Půroj k jeho 150. podcastu? To radši dejte tady klukům, ne? To jsou sympatiáci na rozhodně. Jsi zlatíčko. Jo, díky moc. Ahoj. Ahoj.